Tak, tady na Něřanech dotankujeme chcanky a naftu. No a šviháme dál. Všechny, co zavítáte na tento kanál. A obzvlášť pár diváků, kteří se mnou komunikujou. Já to prostě dneska nenatočím. Já dneska si nic neřeknu. Něco mám vymyšlené a totální brzda. Nevím, jestli je to při pondělku, že člověk není ještě rozhýbaný. Asi to nechám na později nebo na zítřek až. Protože v Čechách toho asi dneska moc na dálnici natáčet nebudu a v Německu taky moc ne. A tak to necháme asi až do Francie, protože to je hrozné. A mám dneska totálně zauzlovaný jazyk. No, tak já jsem ve Francii a jedu tady jenom kousek za hranice a pak zpátky a kladku mám zpátky v Německu. Už jsem tam dlouho nenakládal, takže tam abych to nezapomněl. Německo, které já miluju vyloženě. Jinak minulém nebo předminulém videu se mě jeden divák ptal, Janda myslím, tím toho zdravím, jak se chovají nebo jak dělají štěrkáři. To vezmu takhle. Když to vezmu z hlediska ještěrkářů, tak zatím jsem problém neměl. Jo? Některý maká rychle, některý maká pomalej, obzvláště když se to učí, to chápu. Ale na těch nakládkách je nejhorší se k tomu ještěrkářovi dostat. Jo, protože vždycky, když někam přijedete nakládat, tak musíte jít na recepci a tam se zaregistrovat a vyřídit papíry a blablabla, všechno kolem. Jo. No a v těch kancelářích je to stokrát horší, než přímo na té nakládce. Jak už se člověk dostane na tu nakládku, tak je to v pohodě. Jo. Když vezmu třeba Německo, tak o tom se pomalu ani bavit nebudu, to tam nemá smysl. Je tam pár firem, které fungují jak hodinky. Kruhový objezd, druhá odbočka. Ale jinak to tam stojí za houby. Jo. Když vezmu třeba Hamburg, vy se jdete zaregistrovat, dáte tam kód nakládky, všechno, no a ten pitomec vám řekne, jo, přijďte za 2 hodiny. Ale přitom na rampách je třeba jenom jedno auto. No, v ten moment by z toho zakousli. Když vezmu Francii, tak do Francie jezdím 2 roky.
za ty dva roky se mi nestalo, že bych někde čekal nebo něco podobného. Prostě přijdu, dám papíry, jdu na rampu, naložím a jedu pryč. A nebo složím a jedu pryč, jo. Tam ještě k tomu ti ještěrkáři, prostě on ti to naloží tak, jak mu řekneš přesně, jo. To, jo, třeba já nevím, když jsem jezdil Clermont, tak tam vykládka na rampě, tam vás venku z boku nevyložili, takže jsem musel na rampu a skládal jsem si to sám, jo, protože ještěrkou na vlek nenajede. Tak tam jsem si to skládal sám paleťákem. A to mě ani tak nevadilo, aspoň se člověk trochu hýbe. Jediné, co ve Francii, tak jsem tam jednou čekal 6 hodin na zboží, ale to zůstal někde viset kamion. Já nevím, jestli po ruku, nebo prostě nevím, co dělal. A potom jednou na nakládce mě nechtěli naložit, protože to byl nábytek. Palety byly vysoké, 2,20, 2,30 a jak já jedu na rampu, já musím na nájezdy a ten vlek mám ze šikma, tak řekli, že mají strach prostě, že se to převrátí a hotovo, tak dalo se to pochopit. No, ale jinak absolutně, totálně bez problému. V Česku tam jak nejrychlejšího ještěrkáře, co jsem viděl, to bylo za Vyškovem. Já nevím, co bral, ale Red Bull to určitě nebyl. Ten vlek s tím autem měl napumpovaný za 8 minut. To bylo něco neskutečného, ta ještěrka jezdila po zadních. No, jinak těm ještěrkářům není co dodat, jako ti jsou v pohodě. Nebo aspoň já jsem zažil v pohodě, jo. Tam nejhorší je to se dostat na rampu. Ať už na nakládku ze zadu přes rampu, anebo z boku. Je krásně. To je vlastně na francouzské straně, jak je Sélestat, Strasbourg, Sélestat a Comar.
tady nalevo, tady je krásné jezero. Jestli to uvidíte. Nemám tady kde zastavit, abych to natočil. Tady je ta krajina prostě úžasná. Tady kdyby někdo miloval turistiku, tak si myslím, že tady se vyblázní jak na kole, tak pěšky. Prostě nádhera. No, některé části vypadají jak ve Švýcarsku. Bylo vlastně La Forge. Taková vesnička malá. A tady to okolí La Forge, to je, píše se to La Forge. A je to tady fakt nádhera. Fakt, jestli někdo má rád cyklistiku, pěší turistiku, tak myslím, že tady nebude litovat. Tady je Julien Rupp. Někde kousek od toho, jak budu vykládat, tak je tady obrovská sjezdovka, ale nevím, jak se jmenuje. Já kolem ní asi nepojedu, ale... Co jsem se díval na mapách. To vlastně není ani daleko, jo. Přejet Německo a je to kousek za hranicema. Vlastně si jedete z Německa na Štrasburg, ze Štrasburku se Lestat a přes ty hory sem. To trochu zamlžilo. To jde od pravé strany, protože je tam řeka.
já jsem na výkladce, říkal 5 minut počkat, tak tam jdeme na ně. Měli akorát svačinu kuřáckou, takže se uvidí. Takže já mám složeno, natáčet se tam nedalo, protože já jsem jenom nacoval na rampu a oni si to skládali sami. Bylo ani co natáčet. No a teďka jedu do Německa naložit. Dlouho jsem Německo neměl, já ho tak miluju, tak to je jenom abych nezapomněl, jak to tam vypadá. Po 100 metrech sjeďte vpravo a potom kruhový objezd. Už tady? Tak brzo. No, takže to město, kde je to jezero větší tady, tak to je Gérardmer. Až budu velký, tak se tady pojedu podívat na dovolenou. Během jednoho dne ty jejich třicítky tady vždycky tady, ale v těch třicítkách je umístěný někde radar. Když dopojedete do Německa, tak na to bacha, kde je třicítka, tak je vždycky někde radar. Ještě jsem myslím neviděl, kde by nebyl. Jsem se těšil do Německa nakládat. Zavři tu ty dveře, nebo ti z toho udělám lítačky. No, a co říkám? Tady je zmetek po levé straně. Datsan měřící.
nechápu, proč jsou ti Němci tak nafoukaní. Nemají být na co. Tak já vás takhle zdravím při středě. No, po podivu musím říct, že tentokrát jsem v Německu narazil na docela dobré a příjemné jak na recepci, tak věštěrkáři. Na recepci to bylo vždycky pofr. A i jsem se s nima domluvil, že jsem nemusel rozpojovat vlek, soupravu, rozplachtovávat zadek auta, zadek vleku a kurtovat do kříže, aby se to nehýbalo a všechno možné, že prostě mě naložili z boku. Někdy se to podaří, no, myslím, že někam v tom Německu je to ale málo kdy. No, já teďka jedu složit cheb, no a zítra ve čtvrtek bych měl složit ještě Valašské Mezříčí. Signál ztracen. A jsou taky ztracen. Na těch nakládkách nešlo ani nic natáčet, protože na to nebyl čas. Nevím, jestli dneska stihnu ten cheb, jsou tam prej do 3 hodin. Takže jestli ho budu skládat až ráno, tak děj se vůle boží, abych složil Valašské Mezříčí, protože pátek je státní svátek a nevím, jak to bude. Kurňa, jeď, ty jedeš 80, 88. Že včera vlastně ráno, jak jsem přijížděl do té Francie, že byla tma. Tam to bylo tak nádherné. A dneska to samé, když jsem přejížděl vlastně z A5 na Horb, tak přes ty hory, je to tam samý termální hotel, prostě nádherná krajina.
ale zase tma. Tak se snad podaří někdy, až bude světlo. Takže já vás zdravím, dobré ráno. Dneska máme čtvrtek. Já tady čekám v Chebu od včerejška od 3 hodin, protože oni vykládali jenom do půl druhé, protože prej mají prázdninový provoz. Takže to vůbec nechápu. Nicméně po 7 hodině. Já čekám, až mě pustí dovnitř a budu moct jít složit. No a pak mám švihat ještě do Valašského Meziříčí. Tam musím vyložit dneska. Takže opravdu záživný den. No a co se dá dělat? Zítra je státní svátek, takže se to musí vyložit dneska. Tak uvidíme. Takže já mám kebu složeno. A on se to skládalo na hale. Je samozřejmě zákaz vytáhnout kameru jenom z kapsy. No a švihám na Valašské Meziříčí. No. Rád bych dneska dojel až domů, protože jak jsem říkal, zítra státní svátek a já bych mohl to, co jsem měl naplánované na sobotu, udělat už pátek. Sobotu bych měl mít tím pádem volnou a vyplnil bych ji tím, že pomažeme na ryby s mojou. Já už jsem dlouho nebyl. Takže asi tak nějak. Teď ještě udělám zastávku na snídaní. Někde tady by měla být nově otevřená benzínka, teda stará, opravená a je otevřená nově. Takhle asi nějak při čtvrtečním pátku je, to vypadá před Brnem. Od Domašova až zase na Bratislavu. No jo no, když se to sere, tak se to sere. Rozestupy no. Každý namatlaný kurňa jenom, aby tam byl co nejdřív. To by mě zajímalo, kde to tady je.
150 metrech odbočte vpravo a potom vpravo. Cyklostezka. No, tak to je paráda. Musím tam zavolat. Takže já se s váma rozloučím tady tímhletím. Mrzí mě kurňa ty záběry v té Francii v noci a z toho Německa. Taky v noci, že jsem to najel ve dne, a co se dá dělat. Děkuji vám všem odběratelům, divákům, a jestli nemáš odběr, tak už ho tam daj. Já za něho budu moc šťastný a děkuji za něho dopředu. Tak jo, lidi, mějte se, čau.